Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska se podíváme na případ Lizzy Montgomery. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte prosím na odběr mého kanálu a na jeho členství, kdy můžete mít buďto přístup ke speciálním emotikonám, nebo v té vyšší třídě dokonce můj odběr na Instagramu a poděkování ve videu. Ještě tady připomenu, že mám nově s Patricí Diabolu z podcast Kávopičky. Já vám odkaz dám do prvního komentáře, který připnu, tak nám běžte projevit prosím podporu i tam. Tak jo, já si myslím, že teď už ale můžeme jít na to. Já vím, že jsem vám tu říkala, že se zaměříme na Lizu Montgomery, ale začneme trošku jiným jménem Bobby Jo Stinnett. Bobby se narodila 4. prosince roku 1981 a absolvovala Nudevey Hold High School v americkém Missouri. Byla vždycky popisovaná jako milá a docela tichá dívka, která milovala zvířata, primárně tedy koně a psy. Kromě toho Bobby vyrůstala ještě s mladším bratrem, na kterého vždycky dohlížela a po celou dobu, co jen mohla, ho ochraňovala. Bobí měla manžela Zeba, s kterým se později po absolvování školy rozhodli, že budou podnikat v oblasti, která je oba dva bavila. A tak si otevřeli svou vlastní chovnou stanici pejsků. Konkrétně se zaměřovali na plemeno, kterému se říká Chrissy Terrier. A tohle plemeno, což mi přišlo zajímavé, se prý v Česku vůbec nechová. I tak jsou krysí teriéři popisovaní jako velmi inteligentní, vytrvalí, ale zároveň tak trošku tvrdohlaví psi. Někdy v tu dobu Bobi otěhotněla a ona se Zebem z téhle novinky byly přímo u vytržení. Mělo to být jejich první dítě a neskutečně se na něho oba dva těšili. Tenkrát se svým manželem bydlela v malilinkatém městečku, nebo spíš vesnici, o nějakých 250 obyvatelích, kde každý znal každého. Takže by to mohlo být považované i za docela bezpečné místo. Bobí mezi tím, co prodávala pejsky, taky pracovala i normálně v blízkém městě Maryville, Teď se ale každopádně dostáváme do 15. prosince roku 2004, kdy Bobby online v jednom fóru o krysých teriérech, které se jmenovalo Retrčetr, potkala ženu jménem Darlene Fisher. Darlene hledala pejska, Chtěla si koupit, já si myslím, že zrovna tady tohle plemeno, které Bobby chovala. A tak Darlene Bobby dala adresu s tím, že se může přijet podívat na jejich nejnovější vrch a případně si tam může rovnou vybrat štěňátko. V téhle době už Bobby nechodila kvůli pokročilému těhotenství do práce a tak prostě byla doma a měla spoustu času na to, zvát si potenciální zákazníky domů a ukazovat jim štěňátka. Na tomhle fóru si Bobí psala, ale s mnoha lidmi, a tak nějak se tam ta komunita už znala. A tak se Bobí cítila mezi těmito lidmi docela dobře. A kromě mluvení o psech často psala, jak se třeba těší na miminko, a celkově tam popisovala svoje těhotenství. No a na tomhle fóru mimochodem poznala i naši Lizu Montgomery, o které tu ještě bude řeč. Jen tak tu ale řeknu, že Liza taky psala na tohle fórum, že je těhotná z dvojčaty a že bohužel jedno z nich nepřežilo. Ale čeká se na termín porodu, aby tedy porodila svoje děťátko i ten druhý plot. Lízu s Bobby toho tedy kromě psů spojovalo víc. Měli dokonce termín porodu hodně blízko sobě. Líza se ale netěšila oblibě u úplně všech lidí ve fóru, protože ti ji zanedlouho začali podezřívat z toho, že si celý ten požehnaný stav prostě vymýšlí, protože ona do fóra často postovala fotky a na žádných z nich neměla břicho, na to, že to doopravdy nevypadalo, že by v něm měla mít rovnou dvě miminka. Na setkání se mimochodem obě ženy, tedy jak Bobby, tak Darlín, domluvili hned na další den – Dostáváme se tedy do 16. prosince, kdy Bobby, která už jenom tak okrajově byla tedy v 8. měsíci těhotenství, volala kolem čtvrt na tři odpoledne její maminka Becky s tím, že by se později stavila. Bobby řekla, že je v pohodě, ať přijede, jenže teď čeká na nějakou zájemkyní o štěňátko. No neuběhlo ani 15 minut, kdy spolu tyhle dvě mluvili a Bobby prý přerušila rozhovor s tím, že už je někdo u dveří, takže bude muset jít. Vše bylo dohodnuté, takže o pár hodin později Becky do domu doopravdy přijela. Když ale Becky vešla do domu, tak na zemi výdelně našla Bobby, jak ležela v kaluži své vlastní krve, bez jakýchkoliv známek života. Jasně, že Becky na nic nečekala a zavolala policii, s tím, že je její dcera raněná v oblasti břicha. Ale nebylo to jenom tak nějaké zranění. Přirovnala to k tomu, jako by její dceři explodovalo břicho. Na místě za docela krátkou dobu byla sanitka, která převezla Bobby do nemocnice a bohužel teda medici nemohli dělat v tu chvíli už nic jiného, než to, že museli uznat, že veškerá snaha o záchranu života Bobí už je k ničemu. Co ale bylo zajímavé na té ráně na bříše byl fakt, že jak jsem vám tady říkala, že byla Bobby v tu dobu těhotná, tak dítě prostě v bříše najednou nebylo. Někdo ho vykuchal ven. No a tady se dostáváme k tomu, že samozřejmě hned začalo vyšetřování toho, co se to sakra mohlo stát. Brzy po vyhlášení pátrání po pohřešovaném dítěti se policií ozvalo hned několik lidí s tím, že na příjezdové cestě Bobby viděli okolo půl třetí červenou Toyota Korolu. No a když do toho maminka Bobí řekla, že kolem půl třetí Bobí ukončila hovor s tím, že je někdo u dveří, policie na nic nečekala a vyhlásila po tomto typu auta pátrání. Policii ale stěžovala vyšetřování jedna věc. Ono se sice pátralo po nějakém dítěti, ale vlastně se Nevědělo, jak vypadá, nikdo ho předtím ještě nikdy neviděl, takže policie nemohla třeba vypsat pro veřejnost nějaký popis hledané osoby. Vyšetřování samozřejmě ale nějak prostě probíhat muselo, takže se první policie podívala na místo činu a nenašla žádné známky po násilném vniknutí do domu. Takže to jim řeklo, že pachatele pravděpodobně Bobí znala a sama ho domů vpustila. Proti tomu teda trošku hrálo svědectví sousedů, kteří viděli auto. Ti totiž řekli, že tohle auto u domu nikdy neviděli. A takže si nemyslí, že by si Bobby s tímhle člověkem byla nějak blízká. Podle místa činu to vypadalo, že po vpuštění pachatele došlo k nějaké potyčce a bitce, během které bylo Bobí něco utaženo kolem krku. A tahle věc byla utažená tak moc, že Bobí nakonec ztratila vědomí. Podle krve na nohou byla ale policie schopná říct, že potom, co se Bobí někdo dostal do břicha, se znovu probudila a zase začala bojovat. Zároveň v její ruce byl nalezen chumáč nějakých to hnědých vlasů a bohužel teda z boje měla taky řezné rány na rukou a na hlavě. O tomhle případu se samozřejmě začalo docela rychle mluvit. A to nejen v komunitě, ale i na tom online fóru obsech. No a na základě toho si jeden z členů jménem Diane vzpomněl, že den předtím si tam vlastně Bobby domlouvala schůzku s nějakou ženou. A tak se tenhle člen ozval policií. Nebo takhle, prý Bobby s Diane byly taky docela velké kamarádky online a tak to Diane prostě nedalo a když slyšela tady tyhle novinky o tom, co se stalo Bobby, tak si prostě sedla k počítači a scrollovala fórem tak dlouho, dokud nenašla rozhovor mezi Bobby a údajnou Darlene. Darlene na fóru tvrdila, že je z Fairfaxu, asi 20 minut cesty od místa, kde žila Bobby. A tak se policie podívala na seznam lidí ve Fairfaxu a zjistila, že tam vlastně žádná taková Darlene nežije. Takže už to bylo takové to první upozornění, že nejspíš něco není úplně v pohodě. A tak si policie vyžádala více detailů o daném uživateli přímo z toho fóra. Odtud už pro policii nebyl žádný problém vystupovat IP adresu Darlene, teda uživatelky, která si měla přijet pro to štěňátko. No a tahle online stopa policií dovedla do Kansasu, a to konkrétně do domu, který patřil právě Lize a Kevinovi Montgomeryovým. Líza Mary Montgomery, o které jsem vám tu už říkala na začátku, jako o další uživatelce daného fóra, se narodila 27. února roku 1968 a bydlela v Malvernu v Kansasu. Celkově Líza neměla úplně dobré dětství, protože její matka byla závislá na alkoholu v době, kdy byla těhotná, a tak byla Líza narozená s určitým poškozením mozku. Ani po porodu to ale nebylo jednoduché, protože byla fyzicky a emocionálně a dokonce i sexuálně zneužívaná. A od tady toho všeho hledala určitý únik, který našla stejně jako její matka v alkoholu. Lizin otec byl mimochodem prý v armádě, takže nebýval hodně často doma, aby třeba takové věci podchytil a začal s nimi něco dělat. Nevlastní sestra Lizy Diane, později Judy, matku, popisovala jako prostě zlou osobu, která si často tahala domů svoje nové přítele, s kterými se potom účastnili na nějakých fyzických trestech svých dcer, kdy je třeba v zimě vyhazovali nahe na sníh a tak. Když bylo dívkám zhruba 8 let, tak Diane byla odebraná Judy sociálkou, ale Liza svoje vysvobození nikdy nenašla. Dokonce si za pár let Judy tedy našla dalšího dlouhodobého přítele, s kterým vychovávala jak Lízu, tak i další děti. A podle pozdějšího doznání těch dětí na tom Líza byla snad nejhůř ze všech. Když bylo Líze 14, její matka zjistila, čím si vším musela procházet. No a místo toho, aby se své dcery zastala, se obrátila proti ní a vyhrožovala jí z pistolí v ruce, protože si myslela, že za to celé vlastně nemůže její přítel, za to, že ji vlastně sexuálně obtěžuje, ale že jí chlapa svedla její malá dcera. Chodil teda na Lizu nejen otec, ale matka později, když se tak nějak uklidnila a zvykla si na to, tak zvala dokonce i otcovi kamarády, aby si na dceři přišli pošmáknout. A otec si později vybavil i samostatný pokoj na obtěžování Lizy. Později to dokonce vyeskalovalo na to, že se s tím zneužíváním Lizy, Judy, tedy matka, tak srovnala, že začala dokonce vybírat peníze od cizích lidí výpůjčkou za svou dceru. Líza tak hledala nějaký další únik, protože alkohol už nebyl dost. A tak se v pouhých 18 letech vydala za svého nevlastního bratra Karla. A o pár let později se vdala znovu, ale já jsem se dočetla, že obě manželství vedly zase k nějaké formě zneužívání. Líza měla celkem čtyři děti a v roce 1990 podstoupila sterilizaci. Podle všeho to nebylo tak, že by Liza chtěla, ale její poslední dítě se narodilo hodně předčasně a doktoři si mysleli, že už by nebyla schopná donosit další dítě. Buď to by prostě uškodila sobě nebo plodu. A tak jí to doporučili. Prostě to ale vypadalo, že s tím zákrokem Líza nebyla úplně v pohodě, protože pořád tvrdila i po tomhle zákroku, že je těhotná, i když samozřejmě neměla být jak. Vypadá to, že teda tady tohle všechno dělala kvůli tomu, že na ní najednou v těhotenství byli všichni hodní. A ona si užívala té pozitivní pozornosti a toho, že na ní třeba najednou někdo nevztahuje ruce. No a tenhle první manžel ji na to samozřejmě nikdy neskočil, protože věděl, že Líza byla na tomhle zákroku. Jak už jsem ale řekla, Líza byla ve dvou manželstvích, protože se se svým nevlastním bratrem kolem roku 98 rozvedla a našla si druhého manžela Kevina. Ona do svazku přišla už se čtyřmi dětmi a Kevin měl mimochodem další tři z předchozích vztahů. Kevin ale asi nevěděl, že Líza byla na sterilizaci, protože i u něho zhruba třikrát tvrdila, že je těhotná a dělala všechno proto, aby jí to co nejvíc lidí žralo, takže se oblékala do těhotenského oblečení a dokonce měla vymyšlené i datum porodu, které každému říkala víceméně na potkání. Já jsem se ale dočetla, že se samozřejmě spoustu lidí pozastavovalo nad tím, že když je Líza v pokročilém stádiu těhotenství, jak to, že nemá žádné břicho, a tak to Líza vyřešila tak, že mezi lidmi polikala velké dávky vzduchu, aby z toho měla to břicho nafouklé. A toho nafouklého břicha potom využívala tak, že říkala lidem, ať si sáhnou na miminko. Nebo dokonce hledala online různé obrázky z ultrazvuků. Ty si vždycky vytiskla a když už by narazila na někoho, kdo by její požehnaný stav nevěřil, tak měla v ruce vytisklý obrázek z ultrazvuku, aby tomu danému člověku prostě měla čím zavřít pusu. No jasně, že na ten porod reálně nikdy nedošlo. A tak si Líza vždycky našla nějakou teorii nebo příběh, který říkala. Prostě si nějak vymyslela, že šla dát buď to dítě pryč před narozením, nebo že o něho přišla nějakým jiným způsobem. Tohle všechno samozřejmě vnímal bývalý manžel Karl, který Lízu zažaloval a řekl, že u soudu prostě všechny lži výjdou najevo, že řekne, že Líza byla na takovém a takovém zákroku a že si vše vymýšlí. A tohle by Karl udělal jenom proto, aby mu byly ty čtyři děti svěřené do jeho péče. No ale předtím, než stihl být soud, Líza za Karlem přišla. A řekla mu, že dokáže, že se celou dobu mýlil, protože je doopravdy těhotná. Teď ale zpátky k propojení s Bobí. Líza a Bobí se vlastně znali. Prý se potkali na nějaké výstavě psů a sem tam byli online v kontaktu. V jednu chvíli Líza řekla přes čet Bobí, že je taky těhotná. A to je ještě víc zblížilo, protože teď kromě lásky ke psům měli další věc, která je spojovala. Další den, tedy 17. prosince, se policie vydala k Montgomeryovým. No a hned jak tam dojeli, si všimli toho, že před domem stojí co jiného než červená Toyota Corolla. Policie se tedy dostala do domu a tam uviděla Lízu, která si ležela na gauči s novorozenátkem jménem Abigail. Na tom by asi nebylo nic divného, že jo, ale tohle miminko mělo hřeznou ránu přes oko, takže se nad tím policie trošku pozastavila. Líza samozřejmě policii odvykládala celý příběh o tom, jak den předtím byla nakupovat ve městě, když to na ní najednou přišlo, nakonec porodila v nemocnici v Topece a potom, že šli s manželem po městě, kde všem novorozenátko ukazovali a chlubili se jim. Policie se tedy obrátila na manžela Lízy Kevina a ten řekl, že u porodu teda vyloženě nebyl, ale že mu potom jenom Líza dala vědět, ať ji s dítětem vyzvedne v restauraci v Topece. A si, si říkáte, to by Líza porodila a hned by ji propustili a ona po porodu šla jenom tak do restaurace? Jo, je to divný, ale Kevin se nad tím prý nepozastavoval, protože věděl, že Liza nesnášela nemocnice a tak mu dávalo smysl, že by odtamtud chtěla co nejdřív pryč a třeba by podepsala revers. Policie se tedy obrátila přímo na nemocnici v Topece a zeptali se, jestli tam teda byla nějaká žena jménem Liza, která podepsala revers a odešla hned v den porodu. No a v téhle nemocnici o žádném takovém případu nikdo nevěděl. Zanedlouho ale za policií přišla opět Líza s tím, jestli by její manžel mohl být někde v ústraní, že potřebuje s policií mluvit o samotě. Jakmile Kevin odešel, Líza se policií přiznala s tím, že ve skutečnosti nerodila v nemocnici, ale doma. A jakmile odrodila, tak vzala placentu a hodila ji do nedaleké řeky, proč by to dělala, že jo? Tohle nechápala ani policie, a tak Lízu předvedla do kanceláře šerifa na další výslech. Čím více příběhů ale Líza říkala, tím víc se vynořovalo věcí, které prostě nedávaly smysl. Policie samozřejmě měla další otázky, na které už Líza prostě nebyla schopná odpovědět. A tak se, jak před policií, tak později i před svým manželem, přiznala. Teď jenom mírně odskočím k Lizinu partnerovi Kevinovi, který, jak je vám asi jasné, byl zdevastovaný, šokovaný a vůbec nevěděl, co si o té celé situaci měl myslet. Prostě mu to celé přišlo jako jeden velký zlý sen, protože on zhruba 8 měsíců počítal s tím, že se svou ženou reálně čeká dítě a samozřejmě se na něho těšil. Nikdy by ho ani nenapadlo, že by to nemusela být pravda. Ještě když si vezmete v potaz, jak často Líza říkala, že třeba Miminko po předchozích těhotenstvích ztratila a najednou se mělo zadařit a ona Miminko měla zdárně donosit až do konce. Prostě nepředstavitelný. Teď ale zpátky k tomu, co řekla Líza. Řekla, že den předtím jela přes 200 kilometrů na zkoušku k Bobíně domů, předtím než k ní teda naostrojela den na to. Chtěla si být nejspíš jistá, že dojede v danou hodinu, jak vypadají cesty a tak. Ten onen den, kdy vyjela na ostro, sebou tedy měla šňůru. Pamatujete si, že jak jsem vám tady říkala, že Bobby měla něco kolem krku? Jo, tohle byl ten předmět. Takže se Líza přiznala k tomu, že tedy Bobby uvedla do bezvědomí. A teď co? Já mimochodem nevím, jestli si Bobby hned uvědomila, že tohle není Darlín a je to Líza nebo jestli si to prostě nepamatovala, jak Líza vypadá, protože ji měla vidět reálně jenom jednou a to spoluprý ani na té přehlídce psů neměli nijak mluvit. Ale podle všeho to vypadá, že si Bobby neuvědomila, že je to Líza a u dveří se k ní prostě otočila zády, nejspíš ji chtěla prostě dovést k těm štěňátkům. A toho momentu právě Líza využila k tomu, aby vytáhla šňůru a obmotala ji kolem jejího krku. Líza se přiznala, že se na tuhle akci dostatečně připravovala a sledovala spoustu videí o porodu a císařském řezu. Takže už na tuhle situaci podle svých slov byla připravená a věděla, co dělat. A tak si vzala kuchyňský nůž a prostě si vzala dítě z břicha. S tím, že potom samozřejmě nezapomněla na přestřižení pupeční šňůry. Chápete to? Já si myslím, že už jsem tady za ty roky probrala dost případů, ale když jsem četla detaily o tomhle, tak mi normálně stály chlupy na rukou. Každopádně Liza byla samozřejmě obviněna, novorozenátko bylo po nějakých DNA testech navráceno zebovi manželovi Bobby a ten malou Abigail nechal přemenovat na Victoria Joe. Obecně se věří, že tohle zvěrstvo Liza udělala proto, aby tedy u soudů nemohla být naštěná z toho, že si celou dobu vymýšlí a aby tak vlastně nepřišla o péči o své vlastní děti. Je ale možné, že prý Líza v budoucnosti ještě chtěla mít spoustu dětí a na tu sterilizaci původně jít nechtěla, ale její tehdejší násilnický manžel Karl s její matkou ji k tomu donutili a ona neměla na výběr. A tak byla z toho všeho tak zničená, že si prostě našla tu nejhorší cestu, jak se dostat k dalšímu dítěti. Jinak i když se Líza nakonec přiznala, tak i tak později prohlásila, že se cítí nevinná a to znamenalo, že bude muset proběhnout soud. Kolikrát je to totiž ve státech tak, že když o sobě prohlásíte, že jste viní, tak soud ani neprobíhá a celý proces je docela rychlý. Často jsme se třeba u předchozích případů setkali s tím, že díky přiznání policie uzavřela s daným člověkem takový pakt, že tedy nebudou žádat ten nejvyšší trest ukončení života, ale jenom do životí. Tohle možná mohlo čekat i Lízu, ale jak už jsem tu řekla, ona si nakonec usmyslela, že prohlásí, že se necítí vina. Líza měla u soudu celkem tři právníky, ale tady je to docela ironie, protože tihle tři právníci se prý nějak jako sešli na večeři, aby tam probrali to, jak budou dál postupovat s případem. Nedokázali se ale dohodnout na tom, kdo bude v tom případů zastupovat Lízu jako ten hlavní advokát, kdo bude oficiálně vystupovat pod tímhle případem. A tak se tahle skupinka rozpadla a všichni tři nakonec od případu odstoupili. Potom ale z nějakého důvodu Líze byl přidělen jeden z nejlepších právníků ve státech, ale narazil na jeden problém, Líza nevěřila mužům a takto tenhle muž jménem Frederik vyřešil tak, že za něho do vězení za Lízou posílal svou ženu, aby si s ní vytvořila určité pouto a Frederik tak v klidu mohl pokračovat ve své práci. Frederik začal pracovat na obhajobě tím stylem, že Líza vlastně celou tuhle věc neudělala a že zatím ve skutečnosti stál její bratr Tommy. Tento podle Frederika všechno udělal a potom jenom předal hotové dítě Lize. No, s čím ale Frederik nepočítal, bylo to, že to mi měl víceméně neprůstřelné alibi. A tak Frederik zase musel změnit strategii. Tentokrát jim nezbývalo nic jiného, než prostě přesvědčit Lizu, aby se teda přiznala k tomu, co udělala, s tím, že se to ale budou snažit zaobalit tak, že by měla být uznaná nevinnou z důvodu šílenství. Takže Frederik později tuhle teorii před soudem obhajoval s tím, že Líza celé své dětství vlastně trpěla, že kvůli fyzickému obtěžování je prostě pomalejší a že by starý toho celého případu vlastně měla vzejít víceméně stejně jako Bobby, jak oběť. Prý měla velkou škálu mentálních nemocí od nějaké bipolární poruchy, posttraumatické stresové poruchy až po to, že byla vlastně tak přesvědčená, že je těhotná, že ošálila svoje tělo a to potom procházelo falešným těhotenstvím. Obžaloba s tímhle krokem ale počítala a tak spolupracovala s dalším psychiatrem, který u soudu řekl, že by se všechny tyhle posudky o stavu Lízy od jiných specialistů neměly brát vážně, protože to, jak se vedlo testování, nemělo žádný vědecký základ. A navíc se tam hodně přeli o to, že i když má očividně Líza nějaké problémy, tak to nic nemění na tom, co udělala. Chtíč po dítěti mohla řešit třeba adopcí, náhradní matkou, čímkoliv, ale ona se přiklonila zrovna k tomuhle. Aby toho nebylo málo, tak obžaloba teda navíc vytáhla i to, že je jasně vidět podle toho, co si Bobí a Liza psali na fóru, a podle toho, že Líza měla nastudovaná videa o císařském řezu, že za svůj čin promyslela, že to nebyla žádná unáhlená akce. A to mělo v případu a jeho řešení udělat taky velký rozdíl. 22. října roku 2007 byla teda Líza usvědčená z toho, že Bobí vzala život a o pár dní později dostala trest, při kterém mělo dojít k odebrání jejího života injekcí. K tomuhle mělo dojít v roce 2020, ale jak si to překazila celosvětová situace, takže to bylo odloženo. No a 1. ledna roku 2021 bylo celkové rozhodnutí odloženo znovu s tím, že musí být prověřena duševní způsobilost Lizy, protože je ve státech porušení 8. dodatku, kdyby se pokusili zbavit někoho s mentálním postižením. Tohoto případu se potom ale ujal nejvyšší soud, kdy porodci teda přehlasovali ostatní a soud skončil tím, že tenhle čin, tedy odebrání líziného života, bude vykonán i hned. Tak taky po půlnoci 13. ledna roku 2021 bylo vykonáno. Líza prý neměla žádná poslední slova a to, proč soud a celá tahle věc takhle skončila, bylo proto, že Líza nikdy neukázala žádné známky toho, že by jí třeba její čin mrzel. Prý často byla popisovaná jako člověk bez emocí, ale potom se taky teda na druhou stranu našla hrstka lidí, která zase říkala, že to bylo tím, že byla na docela silných antidepresivech, takže kdo ví. No a to bude pomalu za mě pro dnešek vlastně všechno. Já si moc ráda vyslechnu, jaký na tohle všechno máte názor. To je za mě prostě nepředstavitelný, že se vám ozve někdo, že chce koupit vaše štěně a má si pro něho přijet, ale on si celou dobu ve skutečnosti vlastně jede pro vaše dítě, které ještě máte v břiše. Přemýšlela jsem, proč vlastně Líza celou tuhle věc udělala. Jestli to bylo jenom proto, aby třeba svému ex dokázala, že se mílí, nebo aby třeba nezbavili dětí. I když to se mi moc teda nezdá, jak jsem tu říkala, spíš než poutok dětem se Líze líbila ta vidina toho být těhotná a to, že se s ní zacházelo jinak. Ještě mě napadlo, že se uchýlila k tomu, co udělala, jenom proto, aby ex u soudu nemusel vytáhnout pravdu o tom, že byla na sterilizaci a už nemůže otěhotnět, protože potom, když by se v budoucnosti zase chtěla udělat těhotnou a říct to manželovi, ten by jí to už samozřejmě nevěřil, ale do této chvíle vlastně žil v tom, že po každé Líza byla doopravdy těhotná. Já doufám, že to popisuju srozumitelně, ale chápu, že tenhle případ je kuriozita sám o sobě. Já si myslím, že jediná dobrá zpráva na tomhle případě je to, že se Líze doopravdy podařilo dítě výmout tak, že mu nic neudělala a celé to neskončilo ještě hůř, než skončilo. Zase na druhou stranu je hodně smutný, že Líza byla za všechno takovým způsobem potrestaná, ale ti, kteří vlastně způsobili určité mentální zpomalení a to, že byla mimo, si odešli víceméně s úsměvem na tváři a nikdy se jim nic nestalo. Tak jo, jak jsem řekla, já si v komentářích dole moc ráda přečtu, jestli si myslíte, že Líza měla dostat takový trest, jaký dostala a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!